Vítáme vás na první dni druhého turnusu letní ambraziády v Praze. Ráno, hned po příjezdu a zabydlení účastníků, jsme se odebrali do sálu, kde jsme si vysvětlili něco ohledně pravidel a o tom, jak bude zbytek týdne probíhat. Poté jsme se rozdělili do ateliéru a začali pracovat na svých projektech. Vítejte u naší rubriky. Dnes se budeme věnovat otázkám na tělo, že se bude týkat jídla. A budeme se ptát našich ambroziádníků. A teď jsem tady s Adélou z herecko-muzikálového ateliéru. Takže se ti položím tři otázky. Ananas na pizzu za tebe patří nebo nepatří? Patří. Podle mě asi patří. Když to ananas dotáhnu až na pizzu, já to můžu dotáhnout kamkoliv. Míchat nebo nemíchat krupicovou kaši? Nemíchat. Rozhodně nemíchat. Nemíchat. A věříš olivovou teorii? To znamená, že když jeden z párů jí olivy a ten druhý nejí, tak se doplňují a jsou skvělý pár. Nevěřím. Rozhodně. Ano. Děkujeme. A na závěr dne nás čeká lektor show, kde lektoři ukazovali své talenty a přednosti. Tímto zakončujeme náš první den a od mikrofonu se s váma loučí Mediálka v Hrnci. A na závěr dne. Ještě jednou? Už ne. Tak, ještě radši jednou. A já jsem se tam zadrhla. Ok, jo, paráda. Kdo další? To umí. Ještě jednou. To jsou zkusit máme strašně svět. Málo času, jo? Ok, nádech. Já to dám už.